Dnešní webex bude o produktu Asset Server Security pro Linux, respektive pro Linux, BSD a Solaris. My si tu budeme ukazovat jenom o operačním systému Linux. V podstatě pro ten Solaris, pro to BSD, jsou tam jenom nějaké malé rozdíly a nemá smysl to si ukazovat. Jde většinou o nastavení těch parametrů a v případě použité příkazů. Tak, podíváme se, co software balík obsahuje, čemu slouží a podíváme se i na nějaké základní nastavení a potom nastavení všech jednotlivých částí. Asset Server Security je vlastně softwarový balík, který obsahuje tři produkty. Jedná se o Asset Mail Security, Asset File Security a Asset Gateway Security. Jedná se o vlastně modulární architekturu, kdy jednotlivé ty moduly Mail, Gateway a File odemykáte pomocí příslušných licenčních klíčů. Systémové požadavky jsou v podstatě úplně minimální, je podporovaný jádro od verze 2.6 a výš. Oficiálně jsou podporované distribuce Red Hat Enterprise Linux a SUSE Linux Enterprise Server, jak 386 architektuře, tak 64-bit architektuře. Ostatní distribuce, můžu říct, že Debian funguje naprosto bez problémů, distribuce vám založené většinou také, ale toto je oficiální podpora. Hodně používána zkrátka Asset, která právě vychází z názvu balíku Asset Server Security. A ta zkrátka se vlastně používá jak v názvech těch složek, v těch cestách, v názvech démonů, agentů a jednotlivých nástrojů. Základním adresářem proměna basebir, ukazující na bar op asset, asset slip, obsahuje jednotlivé moduly asset, které jsou vlastně i aktualizovány v rámci pravidelné aktualizace. Hlavní složka nebo složka konfigurace nacházející se v etoce od Asset Assets. Tam je vlastně hlavní konfigurační soubor SFG, pomocí kterého můžeme celou Asset Mail Security spravovat. Pardon, Asset Server Security. Binární soubory pro zprávu jsou uložený do opt-asset-assets-bin. Jedná se vlastně o soubory třeba pro právo karantény, pro aktualizaci, případně pro command line scanner. A složka knihoven opt-asset-slip. Jádrem celé server security je daemon asset. Je to vlastně hlavní skenovací jádro. K tomu jsou příslušní agenti, který vlastně zastávají funkci integrace jednotlivých částí se systémem, ať je to mailovým serverem, ať je to s proxy serverem, nebo třeba s file systémem. Ty agenti vlastně zprostředkovávají tu komunikaci mezi nějakou částí a tím hlavním skenovacím jádrem. Každé odemčení těch agentů je závislé na licenčním klíči. Kromě agentů, kteří nejsou závislí na té licenci, a to jsou agenti pro www rozhraní, potom agent pro command line a pro vytváření mirroru. Každý agent vlastně běží pod vlastním démonem. No a poslední součástí jsou nástroje, které právě pomocí nich můžeme spravovat licence, karanténu, nastavení toho systému, případně spouštět ruční aktualizace. Konfigurace, jak už bylo řečeno, uložená v tom etc.dir, což je opt-asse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 t-
soubor, který řídí všechny ty hlavní části Subserver Security a všichni agenti
oni mají jednotlivé sekce a sekce nastavení. Jedna, je tam globální sekce, kde vlastně se dostane chování toho hlavního démona a skenovacího jádra. A sekce potom pro jednotlivé agenty, je to SMTP a další. Možnosti té konfigurace tak je více. Prvou přístupná je pouze přímá editace terminálu, protože www rozhraní ani asset remote, napojení na asset remote administrator server není nakonfigurované, takže je potřeba v prvé řadě opravdu sáhnout do toho terminálu a ručně zeditovat ten soubor asset. Je tam ještě automatizovaný skript, pomocí nějž jde některé části nastavit, no, ale všechno. Ten skript je vlastně spouštěn od terminálu a vlastně má command line interface. Konfigurace z terminálu, jak jsem říkal na začátku, se jedná o jedinou možnost. V každé distribuci je nějaký editor, většinou je to výčko, úplně vím, pomocí něj můžeme otevřít ten soubor. Po dokončení a uložení toho souboru je potřeba restartovat toho hlavního démona, aby se nová konfigurace projevila. Při tom restartu toho démona vlastně dojde k tomu, že on ukončí všechny agenty, nebo démony těch agentů, pak ukončí sebe, znovu se spustí a zase potom spustí příslušné agenty. Konfigurace přes to www rozhraní základu není nakonfigurovaný, protože není samozřejmě možné dát nějakou obecnou adresu ani uživatelské jméno, heslo, takže je potřeba otevřít ten soubor assets.sg pomocí toho editoru, terminálu a sekci vlastně www.i, název toho agenta, assets www.i, tak musíme to agenta nejdříve povolit, volba agent enable a yes. Musíme mu nastavit, na jakých adresách a bude poslouchat. Tady v prezentaci je to přehozené, listen adres má být teda IP adresa, listen port má být číslo portu. Potřeba teda zajistit, aby ten port nekolidoval třeba s jinou službou, nevím, kdyby tam byl. Nastavení uživatelského jména a hesla pro přístup je také povinné. Všech pět voleb je povinný a bez zadání těchto pět voleb se ten agent nerozeběhne. Přepneme do našeho testovacího prostředí. Tady už teda agent www.i běží. Děláme přímo do hlavního konfiguračního souboru. Najdeme si sekci www.i. Tak vidíme, že agent povolen naslouchá na jakékoliv naslouchá na všech portech, všech adresách, takže bude dostupný odkudkoliv. Nadefinovali jsme mu port, který nebude určitě kolidovat jiným systémem a uživatelské jméno a heslo. Pokud bych konfiguraci uložil, tak musím to portovat. Abychom i viděli, jak ty jednotlivý démoni běží, nebo to vůbec běží. Asset server security. Stačí použít příkaz pro vypsání všech procesů a vygrepnout se jenom procesy asset. No a vidíme, že běží asset démon. Tady jsou už nahrané licence, takže běží i další agenty, jako SMTP, HTTP, www.i, Mirror a další. Pokud teda
mi www rozhraní běží, zadám adresu, kterou jsem nakonfiguroval v tom souboru, zadám uživatelský jméno, heslo, přihlásím se. Na hlavní stránce toho rozhraní mám nějaký přehled. Mám přehled o licencích, panel pro konfiguraci, ať už globální, anebo konfigurace jednotlivých agentů. A potom tam jsou vlastně možnosti spouštění těch nástrojů webového rozhraní. To webové rozhraní, nebo ten agent toho webového rozhraní funguje tak, že pokud tam změníte nějakou konfiguraci, on vytváří té hlavní konfigurační soubor SSCSG a jakmile tom rozhraní dáte na kliknutí na apply, tak dojde k nahrazení toho SSCSG tím souborem SSCSG dnů a restartu démona. Tady pak takhle vypadá tady přihlášení k webovému rozhraní. Konfigurace teda ostatní nebudeme potom dále tady probírat pomocí automatizovaného skriptu. Jedná se právě o interaktivního průvodce, který ho pustíte. Název je set z toho nástroje set setup. Navigace je tam pomocí potom čísel třeba jedna nastavení aktualizace, dvojka nastavení agenta SMTP. Konfigurace pomocí vzdálené zprávy liší se od jakékoliv jiné konfigurace pomocí vzdálené zprávy, to znamená jak jsou klientské stanice, operační systémy Windows a produkty Endpoint nebo serverové produkty na operační systémy Windows. Je to to samé pomocí politik nebo jednorázové konfigurační pásky, můžeme prové konfigurace SSL security. Aby samozřejmě toto fungovalo, jelikož to spojení je jednostranné, SSL server security kontaktuje SSL remote administrator, ne obráceně, tak je potřeba nadefinovat, na jaké adrese ten SSL remote administrator poslouchá. Takže zadáme do hradce server ADR parametr IP adresu. A v podstatě to stačí uložit a restartovat, protože ostatní parametry jsou výchozí, a je to port, na kterém se tím administrátor se naslouchá, ať je to heslo, který ve výchozím stavu právě. Ještě máme jednu možnost, konfigurace, takzvaná uživatelská konfigurace, která teda poskytuje nějakou vyšší míru působení. Možně definovat parametry pro scanner nebo pro agenty pomocí nebo závislosti na třeba odesílateli, příjemci, v případě IP adrese vzdáleného serveru, kdy můžeme pro konkrétní ty odesílatele, příjemce nebo ty servery nastavit chování toho jádra jinak, než je nadefinováno v globální sekci, případně v sekci toho agenta. Abychom mohli použít tu uživatelskou konfiguraci, tak do té konkrétní sekce zadáme parametry user config a hodnotou bude název toho souboru. Pokud použijeme jenom název toho souboru, tak on ho bude očekávat v té složce etc.dir, to je opt.asset. Tak. Důležitý pro pochopení potom whitelistu, blacklistu je, jak vlastně asset server security zpracovává ty jednotlivé objekty. Nějaké zásady pro zpracování objektů, by každý objekt, ať je to e-mail, ať je to
jsou data internetu snažený přes FTP, vojna, nebo soubory na disku, tak každý ten objekt předávaný tomu jádru SET je zpracován na základě parametrů. Akce pro antivir, akce pokud antivir řekne, že objekt je infikovaný, akce pokud objekt nelze skenovat a akce potom pro mazání. Pokud máme ještě navíc SML security, tak tam platí akce pro antispam, který se uplatní až teda po akcích pro antivir, a to je akce pro antispam, dá vůbec antispam aktivovat, pokud je vyhodnocená zpráva jako spam, akce a akce, pokud zpráva nebyla vůbec skenována. Na obrázku je vlastně vidět, jak to celé funguje, kdy u ActionAV můžu rovnou nastavit akce. Tím pádem se vůbec nebude provádět antivirová kontrola a rovnou se přejde v případě mail security na Action AS, v případě ostatních gateway file security je objekt rovnou testován bez skenování. V případě Action AV nastaveno na scan, tak potom záleží, jaký je výsledek, buď je infected, pokud objekt byl infikován, pokud nebylo možno ho oskenovat, potom akce pro mazání. Celýho toho vlastně mechanismu se využívá právě primárně u blacklistů a whitelistů. Potom i ty akce def, discard a reject budou vysvětleny dál, jak vlastně se zachová třeba SML security, pokud tam budou nastaveny tyto akce. Dále platí, že nejdřív se bere nastavení z uživatelské konfigurace. Pokud objekt nevyhoví, to znamená třeba té uživatelské konfiguraci, nenajde tu adresu toho odesílatele, není tam definovaná, tak vezme nastavení toho agenta. Pokud v tom agentovi to nastavení pro skenovací jádru není, tak se koukne do globální konfigurace. Pokud ani tam není definováno, tak se použijí výchozí hodnoty. Jak jsem řekl, mechanismus se právě primárně používá při whitelisty a blacklisty. V samotné instalaci, jelikož se jedná o softwarový balíček, který obsahuje všechny tři produkty Mail Gateway File Security, tak vlastně ty balíčky jsou rozděleny podle, jenom podle typu distribuce. Tuto distribuce založený na Red Hatu, případně distribuce založí na Debianu a ostatní distribuce. A dále se to dělí ještě podle architektury 32 bit, 64 bit. Instalace je velice, velice triviální, v podstatě stačí si stáhnout ten balíček, jedná se o předinstalační script, který spustíme, on vygeneruje licenční podmínky, které je nutné odsouhlasit a po tom odsouhlasení vypíše příkaz, kterým máte dál pustit samotnou tu instalaci, takže v případě třeba FM distributor generuje na obrazovku FM parametr U a název toho balíčku. Opravdu stačí jen skopírovat a pustit. Po instalaci je nutné zadat licenci, aby jsme udemkli tu příslušnou část toho softwarového balíčku. Pro nahrání toho, té licence můžeme buď přímo skopírovat do té složky, kde se ty licence ukládají, to je /etc/opt/asset/asset/license. Takže stačí jenom tam nakopírovat ten soubor. V případě můžeme použít nástroj asset/lit pro správu licencí parametrem import. On jediný, co udělá, že také veme ten soubor a nakopíruje do té složky. Pokud chci ověřit, jaké licence mám, tak buď napíšu do terminálu zase příkaz asset/lit bez parametrů a on vypíše všechny licence, případně můžu se podívat na to www.rukavní.
tady nejvíce také. Co je dále nutné provést, tak je nastavení aktualizací, aby bylo možné stahovat aktuální virové definice a moduly. V sekci souboru SFCFG v textu Global se jedná o parametry AV update, username a AV update password. Je to to typické EAV číslo a heslo. Pokud používám File Gateway Security zároveň, tak je jedno, co použiju pro stahování těch virových definic, uživatelské jméno z produktu File Security nebo z produktu Gateway Security. Pokud bych ale zároveň používal SF Mail Security, tak vždycky potřeba tam zadat to uživatelské jméno z té SF Mail Security, která navíc si stavuje totiž definice pro antispamové jádro. Pokud je nutné nadefinovat proxy, tak k tomu slouží parametry proxy, adresa proxy port, případně teda ještě autorizace vůči tomuto proxy serveru. Tak to vypadá nastavení přes to webové rozhraní sekce konfigurace Update Option. Vyplním, případně nastavím, odkud se bude stahovat. Pokud to nenastavím, tak automaticky bere aktualizace ze serveru Assetu, který má pevně nadefinovaný. Můžu ještě aktivovat funkci Mirror. Neaktivoval bych funkci Mirror PCU, jedná se o vlastně programové komponenty pro ty koncové stanice, endpointy, kdy by mohlo pak dojít k automatickému povýšení té verze. Existují na to lepší funkce než to PCU a navíc to PCU se nevydává online, ale offline a musíte tam stejně ručně kopírovat. Takže ta funkce částečně postrádá smysl. Pokud teda vyplním parametry pro aktualizace, přes to www rozhraní vložím, on mi vyrobí ten assets CFG new soubor, kliknu na apply a on mi překlopí ten soubor CFG new na CFG. Dalším nástrojem SS Server Security a společný pro všechny produkty je plánovač, který zjednodušuje, zautomatizovává různé operace a úlohy. Nastavení přímo v SFCFG může být trošku složitější, protože těch parametrů je tam víc a člověk musí se v těch parametrech trošku vyznat. Přesto www rozhraní je to prostě takové intuitivnější. Všechny ty parametry v SFCFG najdete vlastně v sekci Global a Scheduler Task. Standardně ta scheduler task je zakomentovaný, tím pádem platí jenom úlohy, které jsou definované napevno na těch výroby. No, a to jsou automatické aktualizace a údržba protokolu. Všechny ty parametry u scheduler task musí být oddělený středníkem a každý úkol má 6 parametrů. Každý úkol bude mít 6 středníků. No, další 7 středník patří k dalšímu následujícímu úkolu. Syntaxe je následující, kdy musím zadat ID úlohy. Pokud ho zadávám přímo v tom SFCFG, tak musím jediný zajistit, že nebude kolidovat ID úlohy, které je nadefinované úlohy třeba předtím, znamená třeba u těch úloh, které se používají nebo jsou tam jakoby vestavěné. Většinou ty úlohy mají dvojmístný identifikátor, doporučuji používat třeba čtyřmístný pro ty nové úlohy. Name, jedná se o jméno, říkají jakoby popis úlohy, takže nějaký stručný název, který vystihuje tu úlohu. Hodnota flag, pokud není vyplněna, tak vlastně úloha je povolena a pokud vyplním disable, tak úloha nebude prováděna. Nastavení akce, pokud úkol nelze pustit v plánovaný datum a čas,
použiju parametr self-start. Parametr dataspec pak specifikuje datum a čas toho spuštění. A command je buď absolutní cesta k nějakému příkazu a jeho argumenty, případně můžu použít speciální název s prefixem zavináč, kdy třeba pro aktualizace je to zavináč, a ne aktualizace, ale update. No, je to v angličtině. Tak. Parametr dataspec má následující formát. Je to jako úkronu, kdy zadávám minutu, hodinu, den, měsíc, rok a den v týdnu. Takže když budu chtít, aby se mi to pouštělo každý den v pátek, tak minuta nebude vyplněná, bude použít se hvězdička, hodina, specifiku teda hodinu, kdy to chci pouštět, tak tam třeba 12. hodinu, den, chci každý den, opět tam bude hvězdička, chci každý měsíc, opět hvězdička, další parametr rok bude opět hvězdička, no a den týdnu, jsem řekl pátek, to je pátý den týdnu, takže pětka. Tím zajistím, že každý pátý den týdnu, pátek, se ta úloha spustí v definovanou hodinu. Zále se věnovat i opakování, parametr repeat a minuty. Dejme tomu, že bych chtěl tu dlouhou každých 60 minut pouštět, tak napíšu i 60 místo toho minuta, hodina, den, měsíc, rok a den týdnu. Nebo můžu používat ještě následující hodnoty, jako je start, kdy ta úloha pokaždý, když se spustí daemon asset, tak se provede ta úloha. Parametr startován se opět pustí ta úloha v při spuštění toho hlavního daemona, ale pouze jednou denně, takže vlastně při prvním spuštění toho dne. Při úspěšné aktualizaci jádra se úloha spustí, pokud zadám parametr engine. Parametr login pustí se úloha při přihlášení k webovému rozhraní, při nalezení hrozby, parametr threat, při neoskenování mailu nebo souboru, parametr nacknet. A v případě, když končí 30 dní před vypršením licence, tak je parametr X. Tento parametr zadám a licence mi končí 30 dní před vypršením, tak ta úloha se pustí. Parametr file start může mít hodnoty, kdy vlastně ten parametr udává, jak bude to, co se stane s tou úlohou, pokud se nespustí ten naplánovaný datum čas, tak pokud tento parametr nezadám, to znamená, bude jenom střední, a nebude tam žádná hodnota, tak se provede až zase další naplánovaný termín. Pokud dám nulu, tak se provede okamžitě, jakmile je to možné, to znamená, dejme tomu, že úloha je na 12. hodinu, já server pustím až ve 4, tak se provede okamžitě, jakmile to běhne. A případně čas odložení od poslední naplánované úlohy. Stáváme se ke setmého security. Já ještě ukážu ten plánovač přes to www rozhraní. Sekce konfigurace, globální sekce, plánovač. Víte, že tady jsou nějaké naplánované úlohy. Dvě nové úlohy, které jsem přidal já. Tady velice je to intuitivní přes tlačítko jednu. Pojmenuju o tom, jak se bude úloha spouštět a co se bude spouštět. Dalším podle vlastně těchto kroků měně jsem update, pardon, nezadali jsme jméno. Tak podle toho vlastně se odvíjí ten další krok, kdy chce specifikovat čas, kdy ta úloha se spustí. A jak bude, jak ta úloha se spustí, pokud nemohla být spuštěna na plánovaný čas.
První z produktů, kterým se budeme věnovat, je Asset Mail Security, toho softwarového balíčku Asset Server Security. Asset Mail Security v podstatě zajišťuje antivirovou a antispamovou kontrolu při podávání mailových zpráv, ať už je to mezi dvěmi e-mailovými servery na úrovni SMTP, při komunikaci mezi klientem, tedy poštovním programem a serverem na úrovni protokolu SMTP, POP3 nebo IMAP, no a nebo na úrovni ukládání zpráv do stránek, kdy vlastně ten server tu zprávu přijme a platí za to, proč mi ho ukládá do lokální schránky na tom serveru. Každou vlastně tu komunikaci nebo zabezpečení té komunikace zajišťuje určitý agent při skenování zpráv mezi dvěma poštovními servery. To jsou agenti SMTP, používané většinou u Postfixu, SMFP pro Sendmail, agent VIA pro Novell Groupwise a ZMFI pro Mailer. Skenování mezi poštovním serverem a poštovním programem zajistí agenti SMTP, POP3 a IMAP, no a skenování při ukládání do lokálních schránek zajistí agent Assets MDA. Je potřeba nejdříve nadefinovat, jak se bude to antispamové jádro chovat a co bude vlastně dělat při tom, když obdrží tu zprávu. Takže Action AV automaticky nastavený na scan. Tady to není teda napsáno, tady rovno je nastavení antispamu. A u Action AV, pokud je infected, tak je reject parametr. U antispamového jádra standardně je tam hodnota accept. Je potřeba teda to, takže on rovnou je akceptuje, aniž by ty zprávy skenoval, je potřeba pro XML nastavit scan. Nastavení akce, pokud ta zpráva je vyhodnocena jako spam, určuje parametr action a spam. Pokud dám accept, tak vlastně tomu serveru, který tu zprávu předává, tak je vrácena odpověď nebo kód 250, to znamená akceptováno a zpráva je přijata, respektive postoupena dál na tom dalším zpracování. Pokud bych dal hodnotu defer, tak je vrácen kód 450, což znamená dočasná chyba a zpráva je vlastně mazána, ta komunikace je odmítnuta. No, ten server by se měl znovu pokusit to doručit. Tohle asi není dobré úplně nastavovat, protože ten server bude tu zprávu doručovat a podle toho nastavení toho desílacího serveru většinou se to snaží doručovat několik dní, no, kdy první odložení třeba je 10 minut, další odložení je hodina, další odložení a 12 hodin, jeden den. No. Takže zbytečně ten server bude to odkládat, až ve výsledku dojde opravdu znovu k tomu zamítnutí a ta zpráva nikdy nebude doručena. Parametr discard vrátí tomu desílacímu serveru hodnotu 250, nebo kód 250, už je akceptováno, ale zprávu ve skutečnosti smaže. Této funkce se říká island drop, že vlastně ten odesílatel se nikdy nedoví, že ta zpráva nedorazila, pro něj byla doručena, ale ve skutečnosti byla smazána na tom cílovém serveru. No a reject vrací kód 550 a ten server vlastně ví, že zpráva byla odmítnuta a musí vygenerovat non-delivery report zprávu o nedoručení. Podíváme na nastavení. Toho jádra. Jedná se o vlastně nastavení sekci Global.
Tady vidíme nastavení toho antiviru. My zastavíme na chvíli. Tak. Ten parametr, nemůžu najít, ale ten parametr action, action AV, tak je teda scan. Nastavení antispamu. Nastavení nějakého prefixu, ten prefix slouží tomu, jak bude ta zpráva potom otagována. Já se vlastně ještě k těmhle volbám vrátím potom. Tyhle ty hodnoty jsou totiž hned na začátku. Tady. Takže. Action AV scan, tady se jedná o výchozí hodnotu. A action AS, výchozí hodnota je akceptovat, tady už je přepsáno, no, scan. Pokud bude označena jako spam, bude akceptována přesto, takže tomu odesílacímu serveru bude vrácena hodnota, nebo kolo 250, a ta zpráva bude předána potom dál, ale bude otagována pomocí toho prefixu spam, no, závorka. Pokud zprávu nelze oskenovat z nějakého důvodu, tak bude také akceptována. To jsou ty stejné možnosti vlastně jsou nastavitelné přes to grafické rozhraní v části scanner option. Antivirus máme scan, antispam také scan. Tím, že pokud je zpráva infikována, tak jsme dali reject, je to vrátce kód 250. Pokud bude označena jako spam, tak ji pošleme dál. Zpracování. Pak už můžeme třeba na základě toho prefixu na mailovém klientu na Thunderbirdu nadefinovat pravidlo, že pokud má ten tab spam, tak přesuneme do složky. Tak, obousměrné filtrování. Je to teda metoda závislá na tom MPA, což je vlastně ten poštovní server, kdy je skenována jak ta příchozí komunikace, tak ta komunikace, která jde ven. Tam potom už jde nadefinovat, že třeba příchozí komunikaci budu skenovat pomocí antiviru antispamu a odchozí komunikaci budu skenovat pouze pomocí antiviru. Ještě trochu. Když se vrátím tady na začátek, tak ty metody skenování na těch jednotlivých úrovních komunikace jde samozřejmě kombinovat. Jo? Takže já můžu skenovat pomocí agenta SMTP, všechno SMTP komunikaci, příchozí třeba na antispam, no a při komunikaci klientů se serverem pomocí postrojky můžu třeba provádět pouze antivirovou kontrolu, jo, nebo můžu provádět při ukládání tak právě to lokální schránu. Takže můžu ty jednotlivé agenty zkombinovat. Bousměrné směrování, vážíme si integraci s mailovým serverem Postfix. Nastavení na straně Asset Mail Security, to je Asset CFG, je sekce SMTP, kde já potřebuji toho agenta povolit a nadefinovat, na jaké adrese bude poslouchat, na jakém portu a potom ty zprávy oskenované tam zase bude předávat, takže zase nějaká adresa a port. Takže v našem případě máme jak Postfix, tak tu Asset Mail Security na jednom serveru, takže oni si to předávají pouze lokálně a nemusí teda naslouchat na jiný portek, než jenom ten lokální adresa. Potom ta zpráva samozřejmě už, pokud bude skenována, tak se bude řídit tím nastavením Action AS, Action AS PM a Action AS.
mám otevřený to grafický rozhraní, tak můžeme začít nastavením tady. Jedná se o sekci teda SMTP. A vidíme, že už máme teda nedefinovaný, že bude poslouchat pouze na local hostu na portu 2526 a předávat to bude zase jenom lokálně na port 2525, na kterém potom bude dále nakonfigurovaný ten podstate, kde poběží jeho druhý SMTP proces a on bude ty zprávy přijímat zpět. Pokud se podíváme do konfiguračního souboru, tam jsem sekce SMTP a jedním parametr agent enable a definované adresy, jak má poslouchat. Já bych i sem mohl nastavit třeba to, že by globálně bylo nastavený action AS accept, tak já bych mohl jenom pro ten SMTP proces nastavit, že action AS, ta akce pro anti-spam, bude scan. To znamená, jiný agenti by se řídili a pomocí toho globálního nastavení, kdyby to rovnou akceptovali, takže by nepoužili anti-spamovou kontrolu a jenom ten SMTP agent by používal, protože ta jeho konfigurace má přednost globální. Pokud toto uložím, tak to můžu restartovat. Na straně toho postfixu já musím mu úplně stačí nakonec konfigurace přidat parametr content filter, kdy on ví, že vlastně bude pomocí SMTP předávat na adresu, kde je tam ten localhost a na port 2526 všechny zprávy. Aby ty zprávy zase mohl přijmout, tak já mu musím do souboru, ono to tady chybí, ale je to soubor etc postfix master tf, tak nadefinovat ten druhý SMTP proces, na kterým on bude ty zprávy přijímat zpátky. A co je důležitý, tak mu musím nastavit parametr content filter prázdný, jo, aby ten druhý SMTP proces už vynechal ten content filter, aby to tam znova neposlal, pak by vlastně bylo přiklení. A parametr my networks je pouze ten localhost, takže tenhle ten druhý SMTP proces nemůže přijmout zprávy od nikud od jednot, než přijmout toho lokálního serveru. Pokud to také nadefinujeme, můžeme to velice, velice jednoduše otestovat. Já k tomu používám Telnet. Vím, že ten otestujeme si třeba nejdřív tu Asset Mail Security, jestli nám poslouchá na tom portu 2526. Jo, a vidíme, že nám vrací, že ano. No a otestujeme i ten postfix, zda je schopný poslouchat na tom portu 2525 a vracet nebo přijímat právě od Asset Mail Security a vidíme, že máme návrat jako 220, takže všechno v pořádku. Tak, testujeme i chování teda toho antispamu. Opět tomu použijeme Telnet, akorát budeme ten server kontaktovat, jako kdybychom byli venku, takže přímo na klasickém SMTP portu 25. Představíme se, dejme tomu jako seznam. A použiju na svoji e-mailovou adresu. Pozor, ten Telnet, jakmile se spletete, tak neumožňuje to mazat, musíte to odbouchnout a napsat znova. Máme tady nějakého uživatele. Tak, postfix nám vrací, že uživatel v pořádku. Pošleme data. Dobrý, na testování existuje speciální řetězec, který
by mělo každý antispamový jádro vyhodnotit jako spam. Tam razíme, končíme tu datovou část, odpojíme. V tuto chvíli vlastně ten postfix přijal tu zprávu, provedl nějaká základní filtrování, které na tom postupu lze nadefinovat a pomocí content filtru předal zprávu o security. Tam bylo provedeno skenování jak antivirovou, tak antispamovou kontrolou a zpráva by měla být vyhodnocena jako spam, protože tam jsme dali ten řetězec. Díváme se tady na našeho uživatele a vidíme, že bylo vyhodnoceno jako spam, byl doplněn ten prefix. Takže to je obousměrné směrování SSL security a poštovní server Postfix. Tady jsou to ty testy. Dále můžu vlastně použít agenta POP3, nebo assets POP3, který mi bude skenovat při komunikaci pomocí POP3 protokolu. Opět je potřeba toho agenta polit, nadefinovat adresu, na který bude poslouchat. Já jsem tady dali nějakou vnitřní adresu, teď nepředpokládáme, že by nám třeba komunikovali zvenčí, ale jenom v lokální sítě. Nějaký port, standardní port je 110, tak dáme třeba 810, aby nám to nekolidovalo. No a bude to předávat na ten standardní popsy server, který nám tam běží, ale už to vlastně bude předávat, pokud bude na tom samém serveru, tam je odtokoliv tady tím popsy serverem, takže zase pouze lokálně a na ten standardní port 110. Opět pomocí www rozhraní sekci POP3. Tak, my to vlastně nadefinované máme. Tady připravené, tak volám se, není. Takže dáme tu adresu toho serveru. Můžeme tu ten port 810. Reál to budeme předávat už lokálně, kde tady na tom samém serveru běží ten POP3 server. Mohl bych přímo tomuto agentovi říct, že bude ta provádět jenom antivirovou kontrolu, což je výchozí hodnota, a že bych u antispamu, abych třeba neprováděl antispamovou kontrolu, tak bych mu tam dal accept. Konfiguraci uložím a klikuji, kdy dojde teda k nahrazení souboru. Pokud bych to chtěl vyzkoušet, tak vlastně stačí tady toho klienta to poslat z jedné schránky do druhé a do té druhé schránky potom přijde ta zpráva tagovaná tím spam. Nás trochu tlačí čas, tak já to urychlím. Tak, co se týče ještě té komunikace, té POP3, já můžu, aby vlastně přeškrá ta POP3 komunikace šla na SSL security a nešla na přímo na ten POP3 server, tak mám dvě možnosti. Co se týče nastavení toho klienta, tak místo klasického portu POP3 110 použiju ten port, na kterém jsme nakonfigurovali tu SSL security. Pokud bych nechtěl ty klienty obíhat, tak vlastně stačí na tom serveru do IP tables přidat pravidlo, které vlastně zajistí, že cokoliv co přijde vlastně zvenku na ten interface a je směrováno na port 110, bude přesměrováno na ten port 810. No, takže takové systémové řešení.
Tak. Blacklisty, whitelisty. Určují, zda teda bude provedena antispamová, případně antivirová kontrola. A tady právě se využijete uživatelské konfigurace, kterou jsem předváděl na začátku. Pravidla lze definovat na základě adresy. Adresy odesílatele nebo jenom domény odesílatele, v případě adresy příjemce anebo domény příjemce. Blacklist nebo whitelist stačí použít, vlastně použiju jeden jediný soubor, použiju vlastně tu uživatelskou konfiguraci, dejme tomu, že si soubor pojmenuju http.sg. Takže pomocí editoru vy ten soubor vytvořím, ideálně v té hlavní konfigurační složce, abych pak nemusel specifikovat v tom souboru ssc.sg cestu, ale stačí mi pak jenom název souboru. Ten soubor vytvořím a opět tady vlastně se to řídí těmi sekcemi. Já si vytvořím novou sekci Blacklist a kde rovnou nadefinuju, že akce pro antivir bude reject. Když se podíváme na začátek, na to pořadí zpracování objektů, tak já když vlastně dám action AV reject, tak objekt rovnou bude zamítnutý a na všechny ostatní akce nedojde. Jo? Takže vlastně ten blacklist působí to, že to zamítnutí bude hned úplně na začátku. Jo, nebudou se zapojovat do toho další agenti. Sekce pro whitelist. Dejme tomu, že budu chtít samozřejmě provádět antivirovou kontrolu, tak to nebudu nastavovat, protože standardní Action AV je scan v globální konfiguraci. A nastavím, že jenom antispam, parametra accept a on provede antivirovou kontrolu a u antispamu rovnou vpravo testuje, aniž by skenoval. Dále budu vytvářet další sekce a to sekce to odesílatel, respektive příjemce. Buď nadefinuju celého odesílatele s doménou nebo pouze konkrétní doménu. A ke každý a vlastně té sekci přiřadím její nadřazenou sekci pomocí parametru parent ID. Takže odesílatel doména CZ má nastaveno parent ID whitelist, takže se uplatní nastavení z tohoto parent ID nebo z té rodičovské sekce a to je antispam accept. Takže u tohoto odesílatele bude provedena pouze antivirová kontrola, nikoli antispamová. Doména.ru, tak z této domény žádný e-mail nebude nikdy přijmutý, protože rovnou se parent ID říká blacklist a blacklist má nastaveno u antiviru reject, takže ani na další akce nedojde, zpráva bude rovnou odmítnuta. Bude vrácen vlastně kód 550 a ten odesílací server je na něm, aby vygeneroval delivery report. To samé můžu udělat pro příjemce, s tím, že příjemce definuji tak, že se v něj předřadím znak vysvítko. No, takže parametr parent ID dává, z jaké sekce bude to uplatněno nastavení pro to skenovací jádro. A dejme tomu, že třeba při nastavení globální Action AV a Action AS je scan, tak to pracování potom bude následující, je to vlastně to, co jsem říkal. Pro odlišení adresy odesílatele, která používá vysvítko. Abych provázal tu uživatelskou konfiguraci s tím blacklistem whitelist, teda ten blacklist whitelist, který je definovaný v té uživatelské konfiguraci, abych ho provázal vlastně s tím konkrétním agentem, který bude využívat, tak musím u toho agenta té jeho sekci, tak dejme tomu u agenta SMTP, doplnit nakonec té sekce jenom user config a název toho souboru, který jsem vytvořil. No, tady to, že to nesouhlasí, nebo souhlasí, to má to pospět, to se byl. Tak, a opět restartovat on, jádro SS. Tak, ještě máme nastavení antispamového jádra MailShell, které vlastně zajišťuje těch skenování těch zpráv. Je to přímo v té sekci Global a podstatně SS Antispam Scanner Common Options, kdy je tam několik voleb. První je ten prefix, můžu si nadefinovat jiný prefix, to je nastavení je spam. Povolení odesílatele, v podstatě jedná se o whitelist,
ale doporučuji spíš používat ten whitelist, který pomocí té uživatelské konfigurace, protože v případě tohoto whitelistu už dochází ke zpracování té zprávy tím antispamovým jádrem. Kdežto pokud já použiju whitelist pomocí té uživatelské konfigurace, tak rovnou akce pro antispamový jádro je accept, takže vlastně se to tomu jádru ani nepředává, ta zpráva je rovnou akceptovaná. No, a ne, zbytečně neprochází ještě tím jádrem, takže ten ta zátěž potom je daleko menší. Ona jakoby rozdíl v té zátěži není v podstatě poznat, jo, ale i tak, je to jednodušší, když tohle se týká je jenom whitelist, ale ne blacklist. Znám povolených IP vlastně zprávy z těchto IP adres, on kontroluje vlastně všechny IP adresy v hlavě toho e-mailu, tak budou považovány za nespam, dostanou skóre 0. Seznam blokovaných IP opak dostanou vlastně automaticky nejvyšší skóre, tedy 100, a bude provedena akce pomocí action a spam. My máme nastavenou akceptovat, takže jediný, co se stane, že ta zpráva bude teda postoupena dál, ale dostane ten prefix spam. Seznam ignorovaných IP, e-maily z těchto IP adres vlastně nebudou podrobeny RBL kontrolám, vlastně vůči těm real-time blacklistům. Automaticky jsou zahrnuty vlastně nesměrovatelné adresy a localhost. No. Můžu si nadefinovat vlastní real-time blacklist servery. A pokud je nemám definovaný, tak jediný, co se provádí, tak je vlastně ta RBL kontrola vůči serveru MailShell. Kdybych chtěl vlastní servery, tak ta syntaxe je server, dvojtečka, odpověď a potom offset, což je vlastně score. No, takže dejme tomu, že použiju server, nenapadá RBL server, internet.net. Odpověď očekávám, že bude třeba 127.0.0.1, znamená, že jedná se o DNS odpovědi, že bude ano, zpráva nebo IP adresa je u nás na blacklistu, no a nastaven score, který chci, aby bylo přičtený tím zprávě, třeba 50 nebo rovnou 100. Jedná se vlastně oba ty, jak response, tak offset, jsou nepovinný parametry. Jo. Pokud je nevyplním, tak response bere jakákoliv odpověď, která z toho serveru přijde, a už většinou bývá, že oni to nerozlišujou, na rozdíl od serveru MailShellu, kde je několik druhů odpovědí. U těch ostatních, to vím, tak třeba spamhost to moc nerozlišuje. A offset, pokud nevyplním, tak teda standardní hodnota je 100% spam. Tak, seznam ignorovaných domén, berou se vlastně domény, které najde v těle toho e-mailu, takže to může být doména v podpisu. Jo, takže může se stát, že se ta doména dostane na blacklist náhodou, nebo spíš většinou se tam dostávají dvěra oprávněně, že zaznamenají, že z této adresy dochází k rozesílání spamu. Že ta doména se může dostat na ten blacklist. Pak ta zpráva, která obsahuje celý podpis tu doménu, tak dostane zvýšené skóre, případně rovnou nejvyšší, tedy to. Pokud chtějí z tohoto serveru přesto přijímat ty zprávy, tak musím tu doménu dát do ignorovanou. Případně si můžu zase nadefinovat vlastní DNS SBL servery, které budou vyprovádět tu kontrolu, nebo vůči kterým budu provádět tu kontrolu. Takže ta syntaxe je stejná jako u RBL. Seznam blokovaných domén, jakmile bude v těle e-mailu doména nalezená, bude na tomto listu, tak vlastně zpráva dostane skóre 100. Seznam zemí, zprávy, které budou vlastně do těchto zemí směrovány, tak dostanou, nebo to skóre bude poníženo, no, budou zvýhodněny. Zadává se to tam podle kódu normy 131.66.
No a nakonec můžu ještě definovat vlastní pravidla, tak dejme tomu, že nechci přijímat zprávy, kde třeba v předmětu nebo v těle je slovo replika, tak tím tak se zadám slovo replika. Kategorie, že to bude kategorie spam, ono na té kategorii tolik nezáleží. Samozřejmě hodnota, té, kterou zprávu dostane. Poslední hodnota může být 0 nebo 1, znamená to, jestli to bude rozlišovat malá velká písmena. Tak, to je Asset Mail Security, přejdeme k Asset Gateway Security. Jedná se vlastně jenom o nějakou HTTP, FTP proxy, kdy kontroluje vlastně ten napřítomnost malware, ten tok dát protékající z proxy. Je tam podpora standardní proxy serverů a ten provoz nebo to filtrování lze ovlivnit na základě URL nebo IP adres. Kontrola vlastně probíhá v reálném čase a to včetně komprimovaných formátů, no, je tam nastavený komprimační nebo dekomprimační program. Implementace může být jako transparentní proxy, netransparentní proxy, tak jako nadřazená proxy, dejme tomu CrossQuit, nebo jako pickup server. Jsou tam vlastně 4 moduly té Asset Gateway Security, samozřejmě potřeba to odemknout vymocí toho licenčního klíče. Modul Assets HTTP slouží vlastně k filtrování HTTP komunikace mezi klienty, tedy webovými prohlížečími servery. Assets FTP agent zajišťuje komunikaci vlastně mezi klientem. FTP serverem, TypeScript filter je vlastně plugin pro TypeScript proxy server. No a nakonec agent Assets Pickup je pro vlastně, budete používat skenování pomocí pickup, tak vlastně Asset Gateway Security vystupuje v roli pickup serveru. Nastavení Asset CFG opět stejné jako u jakéhokoliv jiného agenta, takže najdeme jeho sekci, v případě HTTP, teda hranaté závodky HTTP, potřebu agenta povolit, nadefinu adresu, na kterém bude naslouchat a port, na kterém bude naslouchat. To samé přes www rozhraní. Pak můžu využít dvou modů, a to transparentní nebo netransparentní. Pokud použiju transparentní, je to v podstatě jako v tom případě toho skenování POP3. Nemusím ty klienty nějak obíhat, nemusím je přenastavovat. Já do Btable přidám pravidlo, které mi bude říkat, že komunikace směřující na 80 bude přesměrováno na 80-80, které já jsem vlastně definoval tady v předchozím kroku jako port, kde naslouchá ten agent. Samozřejmě musí ale platit, že ten server je i bránou. Netransparentní mod, tak pak musím nastavení vlastně provést na té klientské stanici. Tady vidíme nastavení ve vlastnosti sítě. Nastavené máme. Opět to jde velice jednoduše otestovat. Jakož se jedná o antivirovou kontrolu, využijeme k tomu ACAR. Stáhnout. Pan první soubor a vidíme, že to bylo zablokováno, že nalezli infiltraci a je vygenerováno tomu klientovi, pokud nějaké varování. Pokud budu chtít integraci s proxy serverem Squid, tak je potřeba tomu Squidu říct, že
a SF Gateway Security je pro něj nadřazenou proxy a nadefinovat, kde ta nadřazená proxy, tedy SF Gateway Security, se nachází na nějaké IP adrese, na nějakém portu, naslouchá. On teoreticky to může být i obráceně, že může být podřazenou proxy pro ten squid, ale je lepší to spíš udělat obráceně, protože ten squid, dejme tomu, má jiná pravidla pro nějaké filtrování na základě uživatelů, na základě a pracovní doby a to. Takže potom na tom security jde opravdu jenom ta komunikace, která má jít ve. A ne to být před nezbytečně veškerá komunikace. Pokud použiju ICAP klienta, respektive se Gateway Security bude vystupovat v roli toho ICAP serveru, ta konfigurace je tam o něco složitější, hlavně co se týče toho squidu. Co se týče SET Gateway Security, tak stačí povolit toho agenta a nadefinovat adresu, na které naslouchá. V případě, že jsem na stejném teda serveru, tak takový localhost. Nastavení toho squidu, tak pravidel je něco více. Je potřeba tam specifikovat ty metody a jak vlastně to funguje. Obecně potom můžu říct, že mi přišlo, že ta komunikace je teda rychlejší, když se to skenuje pomocí toho ICAP protokolu a nepoužívá se třeba nadřazená proxy. Ale testy jsem přímo jako nedělal. Tak, ESR Gateway Security podporuje blacklisty, whitelisty a ty jsou na základě IP adres nebo URL. Opět použijeme k tomu tu uživatelskou konfiguraci. Pojmenujeme si třeba HTTP, opět vytvoříme sekci pro blacklist, vytvoříme si sekci pro whitelist, kdy blacklist bude AV reject a action AV u whitelistu bude akce, který vůbec nebude skenovat. No a každá další akce bude teda reprezentovaná IP adresou toho cílového HTTP serveru, takže pro server s touto IP adresou se použije parent ID whitelist. Takže a i když bude ta zpráva nebo ty data budou obsahovat malware, tak to projde až k tomu klientovi. Samozřejmě je potřeba doplnit uživatelskou konfiguraci pomocí parametru user config a odkaz na ten soubor do toho hlavního souboru SCPG a vyrestartovat démona. Posledním produktem Asset File Security, která vlastně poskytuje ochranu na úrovni souborového systému. Jsou tam funkce on-demand scan a on-access scan, kdy ten on-access vlastně real-time, vlastně se jedná o rezonantní síť a ten on-demand scan je ta akce na požádání. Může být jednorázová nebo může být pravidelná. Ten vlastně tu kontrolu na vyžádání můžeme pustit pomocí příkazového řádku terminálu, kde vlastně použiju nástroj asset scan a jsou tam nějaké potom parametry, většinou třeba jméno profilu, který se použije, no a nakonec specifikuju složky, které nebo soubory, které chci skenovat. Prostřednictvím webového rozhraní podívat, jak to vypadá prostřednictvím toho webového rozhraní. Tady sekce Control, kde mám scan, vyberu profil. Dejme tomu, že budu chtít skenovat všechny adresáře home. A to home, dejme tomu, budu chtít ale vynechat. No a pustím scan. Výsledek potom vlastně, nebo výsledek všech těch puštěných scanů, ty jednotlivé protokoly, potom jsou zařazený tady od sebe, že to je možné je zobrazit.
to webové rozhraní. No a pomocí plánovače opět přímo v SFCFG můžu nadefinovat úlohu, kde je definuji to ID číslo nebo ID kód té úlohy, ono to nemusí být přímo číslo. Já si tu úlohu pojmenuju tak, aby vystěhovala tu úlohu. Další vlastně v plek není nastaveno, to znamená, není tam ta hodnota disable, takže ta úloha je aktivní, bude probíhat. Není nastaveno, pokud úloha selže nebo spíš nebude spuštěna v ten naplánovaný čas, tak vlastně bude se čekat na další. No a čas je tady v každou 20. hodinu a 0. minutu, každý den, každý měsíc, každý rok a pátý ale den týdnu. No, takže každý pátý den týdnu, tedy pátek, bude ve 20.00 puštěna tahle úloha. Používá se tady proměna UScan jako UserScan a profil hloubkovej a to adresáře. Pokud bych to chtěl nakonfigurovat přes plánovač, tak samozřejmě to ten plánovač nakonfigurovat, tak doporučuji třeba použít to www rozhraní. Je tam výhoda i toho, že to ID té úlohy je vygenerované automaticky, takže nemusíte hlídat, zda nekoliduje jinou úlohou, no, a je to přesně takové intuitivní úkly. Vyberu kdy, beru třeba den, beru jak se bude chovat, pokud to neproběhne, no a nadefinuji opět zase profil a nějaké cíle kontroly. Tak, to je z mé strany všechno, teď vám nechám si prostor pro nějaké dotazy, nějaké máte. Jeden klient se nám už odpojil. Pokud máte mikrofon, můžete si zapnout ty mikrofony a nemusíte psát do chatu. Ano, tady je otázka na ohledně licencování SFCL Security, nastavení licencí per user, ano, je to tak. To je to opravdu podle jakoby uživatelů, to znamená. Pardon, vlastně, ne, tady musím znovu upřesnit. Je to per server, není to per user. Ale tady byla využitá licence Asset Endpoint, protože ta licence dovoluje každou pátou licenci použít na Asset File Security, ať je to Windows, ať je to Linux. A od 25 licencí zajíc už je to vlastně jedno, jestli tu licenci použijete pro endpoint nebo file security. No, takže proto ta licence tam obsahovala počet uživatelů. Ale jinak je to per server.